Čau, vítejte u 54. epizody Dead by Daylight. A jak si můžete všimnout, tak nám opět resetovali sezónu. Tak, tentokrát tady bohužel Jay-Z nebude, takže všem, kteří psali do těch komentářů, že na to přestali koukat, protože tam je Jay-Z, tak tentokrát můžete být v klidu a můžete se na to v klidu podívat. Takže dneska se budete muset uspokojit se mnou, bohužel. Tak máme tady začátek prvního kola. Jediný, já jsem tam dal offering. Tak a máme tady vrakoviště. Tak. Teď by se nám hodil obětní beránek Jay-Z. Bohužel. Jsme všichni ve čtyřech. Dobrý. Pytle. Killer je slepej, ne? Je slepej, OK. Proč se mi tam nechce jít? Už někoho nahání, OK. Ten debil ho vede na mě to. Viděla mě, neviděla mě, neviděla mě. Ale proč se motaj kolem tady toho generátoru, u kterého potřebuji bejt? Demence. To je fakt demence, oni se motaj kolem toho jednoho generátoru. A já místo, abych popravoval, tak tady čekám úplně jak... Dobrý, no. No to je jasný, že ho nese na ten hák. Laguje se to jak svině. Ještě chvilku počkáme, pak jdem sundat. Vypadni, ty blbko! Dobrý no. Děkuju. Ale průser trošku. Do pytle, tak to ne, to nechceš. Nice. Chybička se vloudila. O pytle! Tady to byla moje chyba, ale... Tyjo, fakt jako nepomáhat nikomu, kašlat na všechny, tyjo, a... Jo, zase jsem někomu pomohl a zase, tyjo, skončím na háku kvůli nějakému dementovi, tyjo, který prostě mu neuteče, tyjo. Super, to se nemá nic jenom vyglovat, protože jsem u háku, to říkám. On se fakt jenom modlit to. Já jsem nic neudělal. On se jenom modlit za to, aby mi... Někdo pomohl. Ano. Jako ten killer nějak podezřel jako? No, neví. Dáme to někdo pro mě jde možná. Všichni se pro mě snaží jít, jo. Vypadá to docela pozitivně. Nice. Tak jo, no. Tak minimálně jeden mi pomůže. Ale je to totální hovadina, protože tady je killer.
Tak jste mě asi zabili. Vám děkuji. Ty kráso. Tak díky za záchranu teda. To mě možná na chvilku zachránilo. Asi bych neměl utíkat jak... Hej, sklep. OK. The fuck. Děkuju. Pak jste mi tady nechali super věcí bedně. Bych mohl taky něco udělat, co? Bych hlavně chtěl najít ještě nějakou bednu. Taká naštvaná. Nurska. Tyhle, tak se uzdravíme. Kašli na ten generátor. Kašli na to, ty jsi blbá kráva, ty vole. Tohle to není možný. Je to tak dementní. Tak nějaký hilní, ale. To je blbka, ona vidí, že tam u ní stojím. Ale ne, ona ten generátor musí dodělat, protože je někdo tak retardovaný, že toho killera si chce přivolat znova, že jo? Je blbá. Je blbá. No jako naštěstí, naštěstí. Nechoď za mnou, jsi retardovaná, nebo co? Pane bože. Zničím hák aspoň. Jdi do žitě, vypadni. Vypadni, pak mě... Pak mě vytáčí tady ten člověk. Nice. Hák je dole. Já si myslím, že to killera jako... Ty seš blbá! Tohle to je retardovaný člověk, nejvíc retardovaný! To snad není možný dobrý, jak aspoň někoho má. Dobrý, takže zničíme všechny háky, co tady jsou v okolí, super. Dobrá taktika, zbyde jenom sklep. Takže buď nás běhá vykrvácet, nebo... Jo, sakra, tady někdo trošku asi padnul. Nice, nice, nice. Vám, že tam bude něco pozitivního. Jdi do háje, pane bože, co to je za vocasa? Co mě tady pro následuje nějaký, tyjo. Nice, vezmi si. Jdi do háje, vypadni, nechci tě vidět. To je retardovaný ten člověk, fakt. Přemýšlím si ho... Nurska tady? Nurska na 12 hodinách? To není dobrý nápad asi. Ještě vydrž. Nice, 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 nice. Zničíme tady to tam ještě. Sorry, to si moc dlouho nevydržel, no ale... Co už? Co už? Dá se nic dělat. No. Vyhlídky to jsou špatné, tady je hák. Nevím proč tady jako... si vůbec opravovat. Ještě zničím totem. Bude někdo pomoct, nebo ne?
Nice, dobře oni. Jo, když měl sabotéra. Debilové zase. Zase ten stejný retard. To je debil. To je fakt stejný retard. A to jsi nečekala, viď? To je debil. Jako já jsem... A zdrhejte někam do háj. Jo, sorry, sorry. Stejně ho uzdravím, stejně když to je retard. Ale popravdě je to dement a dělám to jenom kvůli bodům. Fakt u někoho fakt jako healnu rád. Jdi do žitě, jdi, vypadni, jdi někam, fakt už mi vytáčíš, vypadni. Vypadni! Ježiš, co to je za vocasy tohleto, tohleto není možný. Ježiši, to jsme fakt jako nějaká teplá parta nebo co? No ježiš, oni to jsou dvě ženský, no tak no, by to zase tak rozhodně být nemuselo. Ten killer připadá mi jako takový trošku dementní, jo. Jako jo, vysel jsem, okej, okay, jo. Jdem opravovat teda. Tam, kde jsem začínal, tak tam skončíme. A na to kašluš. Nice. Takže tamhle je východ. Jdeme k němu. Sakra. Tady je zeď, tady má být někde brána. Někde se stala chybička. OK, takže koukám, že nikdo nejde pomoct. Jseš debil, co? Doufám, že to není zase ten retard, je to ten retard, úplně ten... Tyjo, to mě tak vytáčí tady ten člověk. Jdi mu pomoct sama, tyjo. Já jsem pomohl už dost. Jo, dobrý, on mu pomohl, dobrý. Kdybych si otevřel tam druhou bránu ještě. Mohl bych, co? OK. Takže další bodíky. A... Ten je podle mýho dead už, jako nic proti, nechci být pesimist. Sakra, killer, někde. To je demence tady to. Tady ten člověk je fakt dementní, nejdementnější. Abych ho chtěl zblokovat, aby umřel. Nic proti. Fakt jsem teď zlomyslnej, ale fakt mě tady ten člověk vytáčí. Kam nese jako? No, nese do sklepa. OK. No jasně, tak zdrháme. Nedet. Je, ještě zbloknu, ne.
Nice, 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 nice. Sakra, nepovedl jsem jí zablokovat. Ty krásu, tak to jsme nahráli teda dost bodů. Ještě jsem získal item. Se koukneme, jak dopadnou tady ty dva. Jo, tady někdo čeká u poklopu. OK. Dobrá taktika. Já jsem ho neviděl teda ten poklop. Jsem si otevřel aspoň dvě brány. OK. Koliká jsem skončil teda? Druhej. Tady to byl největší dement, defeat. No comment, fakt. Wow, no one escape. Tak to jsem tam teda hodně teda makroval. S tou druhou bránou. Tyjo. Wow. Tak to byl dobrý hazard. Protože by mi dala na jednu ránu, když bych ji otvíral. OK. Takže něco vylepšíme. Já tam mám hromadu perků, který nevyužiju. Co to tady to? Tak aspoň takhle něco tady to. OK. Na to nemáme, bohužel. Co na ten klíč můžeme dát? OK, tak necháme tady to. Penasilu bychom mohli dát. Nebo si dáme bodíky, dáme si bodíky, když máme klíč. Idiot. Nepomáhám tady tomu. Nepomáhám mu. Čekám tady jak jantar. Co tam máme? Asylum. Ještě jsem tam nedal. Macmillan Estate. Takže uvidíme, jestli bude, jak bude fungovat ten klíč. Nice. Koukám, že klíč je za chvilku v háji. Jsme ve třech. Krásná práce. Někoho to musel odpojit. Ale máme zase o generátor míň, takže... Nevím, no. Absolutně nevím, co to je za killera. Opět. Myslím, že to je killer, ono to je brána kamení, tyjo. Pan zvon? Pane zvon, aha. Pan zvon má o zábavu postaráno teďkon. Pojď, jde makat. To opravíme, aspoň ten generátor. Hlavně to nezvorat. Jo, nějak ty skillčeky teďko nedávám, tak takový ty nejlepší, no. Tak jdi pomoc, já jdu tady pracovat zase. Já to oddřu a... Doufám, že jí bude pomoct. Jo, vypadá to, že jo. Tam nějaká ta naděje je.
Nedávám ty úplně ty nejlepší. Jsem nějaký levej dneska. Nebo pravej. Tak jsem pravej. Jako někdo to musí oddřít, no. Skillchecky nic moc teda, nedaří se nějak. Tam ji pověsil. Nice, jde mi pomoct. Fake killer. Kýdem sundat? Sorry! To nebylo umyslně. To jsem fakt nechtěl. Asi jsem jí zabil. To už tam pro tebe nejdu, holka. Tam kempí u tebe. Ne, sakra, mě to pořád nedá, já mu jdu radši pomoct. A už mám dost bodů. Tam u něj kempí, ale. What the fuck? Nestíhám, tyjo. Nestíhám, nestíhám, to byla blbost. Byla blbost. Byla sebevražda. Byla sebevražda. Pytle. Je vocasník. Kde je to nějaká překážka? Pytle, tak to asi nepomohlo moc. Sakra, běžím úplně někam do háje. Tak jsem v háji. Jsem běžel úplně na nejblbější místo. Dobrý. Tak to nevyšlo. Se můžeme maximálně nahánět chvilku. Do kolečka do kola, točí se nám komora. Pojď na druhou stranu. Jsem zelek. Ale pane killere, to jste mě taky můžete mě nechat ušetřit. Jsme se tak krásně nahánili tady. Pane killere, pojďte si zatancovat aspoň. No tak ne, koukám, že mu není do tance. Tak. Super. Super, super. Bude mi někdo pomoct, nebo ne? To je dement. Ne, to je fakt dement. To je provokatér. Report, jen si tady zvoň, chlapče, report. No ať to klidně opraví. Na mě kašle, já zkusím to dostat. Tak to byla blbost. Killer, dementní. No, tak jako jo, tak...
jsem si měl na tomto vykašlat, jo, měl jsem si opravovat. Já jsem takový fakt dement, úplně vždycky se úplně zabiju. Bude mi tam ten pomoct. To je stíha podle mýho. Tak tady s tím tempem asi fakt ne, tyjo. Jsem dead. To dement, to zakempenej. Report. Co se není možný tohleto? Jako já aspoň když už tak obíhám, ale... Nebo prostě dělám prostě nějaký perimetr, který... Co? Ale určitě nedělám tady takovýhle prasárny teďko, no už v poslední době. Aspoň jsem v saveu, mám, to je stejně 21. Co ten poslední? No tak ta jaký totálně v háji. Jestli nedej poklop. Co bylo? To byla totální kravina. Další blbost. Doufám, že umře, teda jako nic proti, ale doufám, že umře. Nice. Doufám, že ji zabije, protože na mě se vykašlala. A jediný, co jí přeju, je teda... Já vím, smrt je, není to hezké přát někomu smrt. Ale kde ve hře to je snad povolené. Sakra, doufám, že to nestihne. Nice, nice, nice. A nice, máš smůlu. Ale jak on byl stejně kemper, no, tak já mu to můžu zamít za zlý, no. Jsem nahrál úplně nejvíc bodů, jo. Super. Bezvadný tým. Fakt, že jo. OK. Takže dáme ještě poslední, ještě se tady něco vylepším. To jsem viděl pěknou blbost. A nic. Nice, konečně někdo dal... Shift. Takže opět jediný můj offering, Krotus, Asylum. Opět Macmillan, Tak offering jaksi nefunguje, tak jak by měl. Ten klíč bych měl vidět úplně... Velký houby, tyjo, já jsem úplně někde. Nerad se objevu u té velké budovy. Nikoho nevidím. A pan Vránen. Ne, nech to, nevstávej. Máme přátelství. Když šlápnu vránu, vzlídne nebo ne? Tak to jo. Neplatí to na vrány, na který šlápne ten offering. Teda ten offering, ten perk. OK, že bych si tady zničil pana Lepku. Tam je to někde... Tady killer vůbec? Možná to bude Myers. Nějaký moc velký ticho. Co to je za zvuk? Jdem pracovat teda. Kryjem si záda. Killer tady asi není na té mapě. Což je super. To se taky moc krát nestává. Já si myslím, že to ten blbej... Jako kdybych to neříkal.
Ty konci na někoho nabil. Okej. Okay. Tady jsou dva. Máte tam Mercy nebo ne? Podle mýho, nevím jestli... Premonition mi svítil vepředu teda, takže... Pan Myers to tady někde je. Na, Myers se na mě kouká? Nebo kouká mým směrem? To si po mě nabíjí? Okay. Pane Myers. Jako jestli budu brát to, že když už to u toho generátu byl. Generátu. O, pane Vrána, fuj, já jsem se lek. Generátoru byl, že by tam k němu nemusel jít hned. Jestli na to lze spoléhat. Tady nikdo není. Super. Nevím, jestli mám tady opravovat, je moc blízko, blbost, blbost. Killer utek! Co si dělá srandu? Nebo mu to spadlo. OK, dobrý perky jsme měli všichni. Ale 856 bodů. OK. No tak to by bylo pro tuhle epizodu všechno. Opět se nám stalo to, že killer utek, když nikoho nechytil. Prostě posera. A uvidíme se v další epizody a doufám, že ta poslední hra vždycky bude odehraná, tyjo. Nějak normálně. A ještě pro doplnění potřebuju teda, nebo potřeboval bych jednoho člověka, který by mi spravoval facebookovou stránku a to tím způsobem, aby tam přidával videa, který vydám na YouTube, případně potvrzoval členy, kteří tam přijdou. Takže pokud má o to někdo zájem, tak napište do komentářů a já vám tam ty práva udělám. Vaší jedinou povinností bude přidávat tam průběžně moje videa. A teď tam naposledy tam někdo přidal 26. bývalý správce. Takže je potřeba i dodělat tu dobu zpětně. Tak komu se do toho chce a koho by to bavilo, tak napište do komentářů. Tak to bude už všechno. Díky moc za shlednutí a zatím čau.